Co? Co jsi říkal? Co jsi říkal? Co jsi to řekl? Že jsem tlustej, píču. Já nejsem tlustej! Celý život mi vždycky lidi říkají, hej ty špekoure, hej ty jsi tlustej! Myslíte, že jsem tlustej? Hovno! Já nejsem tlustej, hoši, nemůžete říkat, že jsem tlustej. Já překypuju krásou. Hlavně, když jsem v nějaký bagetérii, tak se moje cecky tak jako nafouknou, že to začne chytat úplně atmosféru, že si přijdu jak... Co? Co jsi říkal? Co? Hoši, já nejsem tlustej. Uvědomte si už lidi, že já nejsem tlustej, já jsem hezký. Já mám normálně na obrazovce, na mobilu vyfocený, jak jsem svalnatý. Já dívám se na sebe každý den, chápete to? Každý den se dívám na to, jak jsem hezký. Jsem slušnej, hezký Cože? Já jsem vyvinutej a Bůh mě stvořil k obrazu svému, takže Bůh je taky tlustej. Takže si urážíš mě, urážíš Boha. Chápeš to? Já nejsem tlustej, já mám jenom hokejový tělo. Já chytám brance sám, vole. V celý brance. Když potřebuju žádného golmana, já se tam kleknu, netrefíš ani piču. Já jsem, vole, tak jak mám bejt. Dámy a pánové, tento příběh se odehrává, já nevím, jak to mám říct, v informatice na základní škole, kde byl internet, jo, což jako bylo, řekněme, u nás v naší době něco jako když dneska holka má bobra, fakt jako něco, co neměl úplně každej. Takže internet my jsme doma neměli doma internet, to bylo jako fakt rare, teď má doma internet každej, iPhony, iPad, iMikronka, iShit, iHovno, iPiča, prostě všichni máte i, když tě bolej koule, máš au. No a prostě, my jsme měli internet na základní škole v informatice, kam jsme mohli dobrovolně odpoledne chodit, naučit se s internetem, chápeš to? Můj kamarád, dřív jsme, to už jsem vám říkal, s kamarádem jsme hledali pornostránku. A šli jsme a dali jsme u něj doma, on měl internet napojený na telefon a dal www.sex.cz a vyjela nám nějaká skupina, která hraje na saxofon, OK? Prostě nám vyběhla nějaká skupina, která hraje na saxofon a my jsme se těšili, že uvidíme porno. To nám nevyšlo, protože nám vyjela nějaká kapela, my jsme byli zklamaný, naše mini pindíky byly nažavený. A řekli jsme si, že když naše pindíky byly předtím nažavený na www.sex.cz, takže si zjistíme teďka doopravdovou stránku. Opravdovou a půjdeme to zkusit do informatiky. Přišli jsme do informatiky, kde byla paní učitelka, nebudu říkat jméno, protože by to byl problém, ale byla strašně hodná. Vždycky, když jsme chtěli poradit, jak máme napsat e-mail, což bylo v té době fakt budoucnost, tak nám poradila. Když jsme chtěli poradit, kde seženeme kódy na videohry, tak nám poradila, který týpek ze školy to umí. Ale v tomhle jsme se jí bohužel nemohli zeptat. Nemohli jsme přijít. A dobrý den, pančelko, můžete mi říct, kde máme nahý ženský najít, kde mají ty prsa a píču. Takže jsme si zjistili, že existuje nějaká stránka porn něco a že nám to opravdu naběhne a uvidíme ženský, nahý ženský. Proč ne, ty vole? Konečně uvidím nahou ženskou jinde než nikdy jsem ho neviděl, takže to uvidím poprvé, ty vole, vlastně. Takže jsme se na to připravili psychicky a fyzicky. Byli jsme ready, viděli jsme, že paní učitelka píše e-mail své dceři, která pocházela ze zahraničí a tenhle e-maily vždycky trvaly jako psovi sraní, prostě dlouho. Psala asi takhle na klávesnici, jak na psacím stroji a trvalo jí to fakt dlouho. Tak jsme si sedli vedle a šli jsme na ten plán. Tlusťoch a týpek, který byl myslem celý operace, já jsem byl modelkou celý operace. Já jsem stínil, kdyby náhodou šla učitelka, roztáhnu svoje tlusté tělo a uvidí hovno. Chápeš, takže můj plán, můj úkol byl prostě roztáhnout se před monitor, kdyby něco, skočit po něm, hodit na něj tričko, flusnout na něj, prdnout si a zahalit všechno dýmem, prostě já jsem měl zakrýt situaci. Kdyby náhodou. Byli jsme připravení, plán byl promakaný, konečně jsme chtěli vidět cecky. Cecky! Každý chce vidět cecky! Tak. Teď nadešla ta chvíle. Všechno bylo v pohodě. Vymakali. Napsali jsme tuhle stránku a nějak to nefungovalo. Byl pomalej internet. Takže jsme restartovali počítač, což bylo jako v té době úplně normální. Resetovali jsme počítač a zapli jsme Internet Explorer Bullshit. Napsali jsme tuhle webovou stránku. Byli jsme nadržený, to byla fakt pro nás úplně záležitost, která byla vzrušující. Chápete? My jsme se těšili, že uvidíme kozy. Že uvidíme cecky, že uvidíme sprostý věci, prostě úplně natěčený, vzrušený, spocený. I když spocený jsem furt, ale tentokrát jsem byl tak jako, řekněme, tak jako sexy vzrušený, tak jako sexy. Tak jsme to zapli a najednou nám vyjela stránka plná čuráků. Plná čuráků! Dik tam, kule tam, všude, kule všude, diky, všude všechno, jenom péra se tam a kule se tam mrskaly a my sedíme, vyděšený vole, všude péra, diky, kokoty, zařízlý tanga, v prdeli vibrátoři, tam hlavní stránka, říkám, vypni to, teď se zvedla učitelka a šla k nám, hoši. Říkám, vypni to, jenomže v té době ty počítače nebyly tak promakaný a pochopte, že náš Internet Explorer, který v té době nebyl úplně kvalitní, se zasek. Nenapadlo nás ten počítač resetovat, tak jsme byli ve stresu, ani vypojit kabel a paní učitelka šla k nám, říkám, hochu,
Bylo by mě jedno, že nás chytne u toho, že tady vidíme cecky, řekla by si, že jsme lidi, že jsme chlapi. Ale když nás chytne u stránky, kde je asi 14 šulínů, 18 namontovaných šroubováků v prdeli, tak nevím, co si bude myslet. Takže ušla učitelka, my úplně tu říkám, dělej pičo, tak jsme úplně dávali ruce, takhle knihy, aby to neviděla. Psycho jak svině, klikali jsme, a je ona, kluci, a teď my se otočíme. Už jde k nám, metr od nás, říkám, tak to je hotovo. Zavoláme jí mámě, že vole, tady kontroluju nějaký vole nažhavený raketoplány, ty vole. Ježiši Maria, náhodička hotovo, tlusťoch v prdeli, ty vole. Už se blíží, 5 metrů, my, teda metr od nás. Kluci, teď my se otočíme. Co tady děláte, a my? Pančelko, to nám najelo samo, my nevíme, co to je nějaký virus nebo něco. Ono nějaký virus? Říká, my jsme jako se nechtěli na to dívat, to nám tam fakt najelo samo. My fakt jako, my nejsme žádný teploušové. Ona, jaký teploušové, co to melete, kluci? My se otočíme, ta stránka byla pryč. Protože se ten Internet Explorer odlagl a už to tam nebylo. A my na učitelku, my nejsme žádný teploušové. To jsi asi myslela, ty vole. Když na ploše nic není, prostě je tam normálně Windows a my na ní díváme se oba vedle sebe při vyspocení rudý jako koti a my nejsme teploušové. Ta si normálně myslela, že jsme si hoňkali pod stolem navzájem šuliny, protože to je hotovo úplně. Ta si normálně myslela, že jsme si tam takhle drnkali do pínisu. Chápete to? Prostě ten Explorer se vypne, když se blížila k nám. Má cenu prostě hrotit, to je prostě bičo, největší fail. Nikdy nenajížejte na porno stránky, nebo před mámou se mi to stalo taky. Přišla do pokoje, tak odbočím. A já mám vždycky třeba internet, Google Chrome úplně rozjetých tak 30 věcí nahoře, úplně 30 věcí, 30 záložek. Ale takhle ona, počkej, pojď mi poslat ten kredit. Tak říkám, jasný, pojď, já ti pošlu kredit. Takže takhle klikám, hledám záložku, kde jsem si nechal ten T-Mobile. A teď kliknu a Asia a Asian vole teen sucking old guy skok. A já... Vole, sedím a ty vole, sorry, jsem překlik a máma sedí a... Normálně se mě do ksichtu vysmála, protože viděla, že tam mám rozjetý porno a řekl jsem jí, že to je vir, že mi tam najel. To je pozdějc, to není teď, to je pozdějc. Prostě se mi stalo, že mě máma chytla u porna, ale nehoňkal jsem si šulina, no. Prostě jsem tam najel na nějaký Asian shit, vole. To stane každému, vole, já to seru. Určitě vás taky chytla mamka. Doufám, že vás mamka nechytla při hoňkání, protože to by byl fakt problém.